V následujícím videu popíšu, co bych zařídil a vzal si na cestu do Indie, kde bych si půjčil enduro motorku a jezdil offroadem po Himalájích. Začnu tady tím seznamem. Letenky s dostatečným předstihem od nějaký renomovanější společnosti typu Qatar Airways, protože já jsem si to koupil od India Airlines Limited a pár hodin před cestu zrušili, nešlo najít další spoj, tím pádem mi padly i další lety a celá dovolená. Takže od renomované společnosti a ještě bych pojistil letenky, protože pak se to špatně vymáhá. Rezervovat motorku. Když jedu do nějaké takové oblasti, je to složitější, ta komunikace s nima trošku vázne, takže je třeba jim to neustále opakovat, že tu rezervaci jim připomínat a doufat, že to teda až přiletím, tak tam motorka bude. Koupě prvního ubytování, dobrá věc, když člověk přijede, nechce řešit, kde se bude ubytovávat. Navíc to souvisí s druhým bodem, kdy vlastně třeba právě do té Indie je třeba mít kontaktní osobu v Indii a to se dá udělat tak, že vlastně tam napíšu toho majitele toho prvního ubytování a jako adresu pobytu vlastně uvedu tu adresu prvního ubytování. Potom jsou tam elektronické víza, ty se dají, co se týká právě třeba Indie, sehnat elektronicky. Je třeba k tomu mít pas, svoji fotku a zvláštní různé znalosti typu, jestli vaši rodiče nebyli v Pákistánu někdy, kde máte mateřský znamínka a všelijaký další informace, které oni potřebují bezpodmínečně vědět, aby dali vízum. Pak to teda trvá už jenom pár dní a vízum přistane v mailu. Vakcíny. V Indii rozhodně vzteklinu, smrtelná nemoc, což se moc neví, tyfus a meningokok. Nemají tam dobrou vodu, to čištění moc nejde, takže člověk se z toho často tak je dobrý mít prostě v sobě nějaký protilátky. Naučit se opravovat aspoň nějakou motorku, v nejlepším případě si půjčit tu, na který tam budu jezdit, nebo ji vlastnit a naučit se základní opravy typu vyměnit duši, vyměnit lanko plynu, spojky, svíčku, prostě základy, které by mohly být potřeba ve chvíli, kdy člověk uvázne v nějakých horách sám. V případě, že jede sám, jako v mém případě. Co dál? Cestovní pojištění nepodceňovat, hlavně, aby tam byla i třeba záchrana vrtulníkem, mělo to dostatečné krytí. Já jsem prošel pojišťoven více a víceméně ve všech jsem narazil na to, že od 3,5 tisíce metrů výš mě nějakým způsobem nechtěli pojistit a v té Indii se jezdí až 5800. Takže jediná pojišťovna, kde mi nakonec kejvli na to, že budu jezdit na motorce v nějakém offroadu, byla ČSOB, s tím, že řekli, že to budou brát jako vysokohorskou turistiku. Takže nejenom sehnat pojištění, ale ptát se taky potom, jestli to pojištění bude vůbec mě jistit. Kreditka, zařídit si kreditku, když si půjčuju někde něco, je to bezpečnější platit kreditkou, plus jsem si zřídil tu Revolut kartu, kde můžu jednoduše jedním kliknutím udělat směnu na jakýkoliv světovou měnu víceméně za dobrý kurz a taky mám vlastně další virtuální kreditku, plus teda mám nějaký ještě jiný karty sebou, debetní. Vyměnit si dolary a eura. Dolar je celosvětově uznávaná měna, takže tu není problém vyměnit téměř kdekoliv. Co se týká Indie, tak třeba v Delhi právě dokážou měnit i eura.
na indický rupie, takže rozměnit peníze. Mezinárodní řidičák, zase důležitá věc, a toho správného typu, protože jsou 2 typy, takže podle té země, kam jedu, tak to chce ten správný typ. Ověřit platnost dokladů, plný základ. Nebylo by to poprvé, kdy někdo zůstal na letišti s prošlým pasem. Stáhnutí map a jejich tisk. V těch oblastech nemusí fungovat vůbec, což internetem tam nefunguje vůbec. Připojení mobilní taky ne. Někdy nefunguje ani navigace. Jsem slyšel mezi těma horama, takže dobrý je si mapy stáhnout, udělat si z nich třeba nějaký ohromný obrázek s vysokým rozlišením, poskládat si prostě vedle sebe fotky a mít opravdu offline verzi, kde vidím nějaký souřadnice, místa a trasy. A vytisknout si to, nespoléhat na mobil, který se může vybít. Potom je tady ofocení dokladů. Zvlášť v Indii hodně chtějí si nechávat různé kopie, takže v těch kopií pasu a řidičáku, dejme tomu, mít dostatečné množství. Potom průkazové fotky taky zase požadují na různé povolení třeba vjezdů do těch chráněných oblastí mít nalepenou průkazovou fotku, takže třeba jich mít aspoň 6. Dobrá věc je mít plnou moc, nebo dát někomu, komu věřím, plnou moc před odjezdem, protože v případě, že se dostanu do nějakých problémů, budu potřebovat třeba tady něco zařídit, dejme tomu, že mi projde řidičák a budu potřebovat poslat novej, tak s plnou mocí teoreticky by to dokázal ten člověk tady zařídit. Písničky do mobilu. Je to asi ne úplně důležitá věc, ale rozhodně se to hodí. Doklady do mailu a cloudu. Taky dobrý, protože mám sice papírové verze, ale tohle je záloha. A záloh není nikdy dost a navíc to nemusím pak někde vytahovat papíry, stačí mi vlastně ukázat nebo si přečíst cloudu. Dobrý ale taky vidět to heslo od toho cloudu nebo od toho mailu a i na jiném mobilu, než je ten můj, kde je to uložený někde v Google, abych si to dokázal najít třeba i z internetové kavárny. Svíčku, lanka na plyn a spojku, duše, to je takový úplný základ, co bych si buď tam koupil, nebo sebou vzal, abych, kdyby se něco s motorkou stalo, abych to uměl opravit. A tohle se už týká přímo Indie. Na místě si zřídit nějakou simku, co se týká Himalají, Lehu a Ladaku v Indii, tak jediný operátor, který má signál, je BSNL, takže si zjistit, jaký operátor tam vlastně vůbec má ten signál, nekoupit si simku, která nebude fungovat. Potom někdy je problém s tím, že když se přijede s motorkou z jiného státu do jiného státu, tak ji nechtějí pustit, což je případ Indie, kde nějaká mafie motorkářská nepustí jinou motorku, než je ta z jejich oblasti. Takže aby se člověk nedivil, že si ji půjčí jinde a pak s ní nemůže nikam jet. Může tam být i limit toho, když se vyjíždí do nějakých nebezpečnějších oblastí, kolik je minimální počet lidí. Zrovna v té Indii ještě do nedávna to byly, myslím, 4 lidi, teď si nejsem jistý. Zjistit si, kde jsou pumpy a případně mít dostatečnou rezervu sebou. Nespoléhat na to, že ta pumpa bude otevřená a kdekoliv potkám pumpu prostě nabírat benzín. Zjistit, kde můžou být různé policejní a armádní kontroly, abych se mohl připravit a třeba se připojit do skupiny nějakých dalších 3 lidí, aby jsme byli 4. Spotřeba v těchto velkých nadmořských výškách může být úplně jiná, než píše výrobce na nějaký klasický nadmořský úrovni.
takže aby ty plány vůbec vycházely. Zjistit si číslo na první pomoc, nějaký místní, většinou je to 112, ale můžou mít i nějaký specializovaný místní. A já jsem sebou nechtěl vést spacák, protože ten zabírá moc místa, takže na místě jsem si chtěl zařídit spacák. Tak, na motorku jsem si vybral Krosnu, tuhletu velkou, protože do spod se vejde helma, nahoru dost věcí dalších. Můžu ji přenášet ve chvíli, kdy zrovna nejedu na motorce a chtěl bych jít třeba do hotelu, tak ji jenom přikšíruju vlastně nějakýma pavoukama k motorce a můžu odejít. A teď už na ty věci teda. Motorkářskou bundu na sebe, bylo by dobrý i do letadla, prostě nevejde se to do tašky. Bylo by dobrý, kdyby byla nepromokavá, ta moje není teda, takže musím mít ještě něco nepromokavého. Mobilní telefony, já jsem měl dokonce 3, protože tam se neví, kdy se to půjde nabít. A navíc je to docela dobrá záloha. Foťák, tady propisky na psaní, pojedu tady, papíry mám napsaný čísla letů, pokud jsem nějak získal elektronicky, tak boarding pass, vízum indický, nebo jakýkoliv, do jakého státu jedete, cestovní pas, validní nějaký, pokud možno, tašku na ty dokumenty na krk, adaptér a roztrojku. Tohle to je asi nejuniverzálnější adaptér, co znám, jinak teda se dá sehnat přímo pro tu zem. Hodně dobrá věc, váha, neváží to skoro nic a já si nemusím trhat vlasy hrůzou, že jsem překročil váhu se svýma dárkama, který vezu zpátky. Roušku, pokud by byl problém s nějakým covidem. Fleška, USB nabíječka, kde by bylo na motorce autozásuvka. Oni většinou vůbec neřeknou, co na té motorce, takže člověk musí mít všechno. Tady mám nějaký interkom na helmu, nabíječku, více nabíječek, adaptér na různý USBčka, další propriety k nabíjení, různý kabely USB-C, USB-A, hodinky, v kterých mám měření kysličení krve a dokáže mě to i upozornit, kdyby bylo moc nízký. Čelovku, baterku, nabíječku k tomu, kvalitní brejle na horský slunce. Potom jsem měl GoPro kameru s více držáky, který se dají třeba umístit i na držák, na řídítka, dejme tomu. Více baterek, zrovna chtěl bych 3. A k tomu ještě vlastně na bradě od helmy mám držák, takže můžu natáčet při jízdě pěkně. Tam koukám, tam natáčím. Průvodce, severní Indie, na místě nemusí být vůbec internet, takže člověk je rád, že má aspoň něco. Dál nějaký flašky na pití, dejme tomu, na čištění rychlých zubů, nějaký orbitky na držák telefonu, nepromokavej, na bolení břicha nebo probiotika před cestou, aby člověk byl trošku odolnější, vysačka na klíče od motorky, abych je nestratil, páska na řešení všech možných problémů životních, peněženka, v které mám řidičák, občanku, zdravotní kartičku, dejme tomu pojistnou kartičku a debetku a fotky. Další 2 peněženky s eurama a s dolarama na rozměnění na rupie, v mém případě dezinfekce na ruce, velmi lehký takový boty, protože už by se mi nevešly nějaký další boty, takže jediné, co vlastně sebou bych měl na nohou, jsou horálky. Na místě bych si třeba koupil nějaký sandále jednoduchý. Powerbanka,
Tohleto je malý kompresor na 12 V, kterým jde nafouknout pneumatika, kdyby se něco stalo. Brašna na tady ty všechny věci. Nějaký dárek místním, není špatný. V mém případě zrovna Kohinoor tušky by se mohly dětem líbit. Když to mám odsaď, kalhoty na motorku, zase když jsou nepromokavý, tím líp. A kapsy taky dobrý. Já bych si vzal i páteřák, kterým bych prostě jel i v letadle, stejně jako s kalhotama. Tohle je velmi dobrý, když člověk se spálí o vejchu, dejme tomu, a začne mu to hnisat, tak tím se to dá přelepit, potom se namaže hemagel a nějakou dobu s tím člověk vydrží, než dojede do civilizace, kde mu ten hnis sedřou a vyléčí. Mezinárodní řidičák, zase víza, tady mapy. Dobrý je udělat si nějakou mapu takového typu, kdy vlastně obsáhnu velkou oblast jedním obrázkem, takovým dětským. A pak je tady nějaká ofocená mapa taková profesionálnější. Tady mám ještě nějaký pytlík na nějaké věci. A vedle toho hadičku na přepouštění benzínu. Kdyby mi došel a chtěl jsem od někoho vysát, tak potřebuji hadičku. Dál zápisník, vysačku s místem, kam letím, kam má batoh doputovat, číslem na mě, když tak nějakým kontaktem, kde budu přebývat, kdyby se ztratil. Nákrčník proti větru. Tohle jsou rukavice na rukavice nepromokavý, protože moje moto rukavice nejsou nepromokavý, jsou spíš prodyšní. Tady větší počet, tak troje ponožky různého typu, podle toho, jaký tam bude vedro nebo ne. Zase zpátky nářadí. Nářadí si chce prostě vyzkoušet, s jakým minimálním setem jako nářadí jsem schopný opravit ty nejzákladnější věci. Trvalo mi nějakou dobu, než jsem na to přišel. A asi na každou motorku, nebo rozhodně to bude jiný. Takže si chvilku nad tím bádat a zkoušet si a přijít si na ten svůj set. Tady mě by stačily teda na opravu 2 montpáky, jedna větší, jedna menší, ale i ty 3 jakoby váhově uvezu. Tanglak, dobrý, v horách je třeba vypít třeba aspoň 3 litry vody za den, takže když to má člověk na zádech, tak na to hůře zapomene, takže je to i důležité, co se týká té vejškové nemoci. Rukavice, pokud možno nějaký třeba nepromokavý, teplejší. Obal na polštář, do kterého si strčím cokoliv a mám vlastně polštář, třeba dejme tomu mikinu. Rychle snoucí ručník, žiletku, tady, abych nevypadal jako rumcajs, tady švýcarský nožík, kobercová páska, čepice na spaní, ponožky na spaní teplý, tím já trpím hodně těma studenýma nohama. Tady mám ještě hranátka, protože vím, že v tom mojím typu motorky hranátka stojí za prd. Takže relátka. Alu, folii, takovou záchranou, když byla velká zima někde, kde jsem zůstal. Manikúru. Tady to je takovej krkolomný pavouk, kterým lze přichytit třeba tašku nebo cokoliv dalšího. Další pavouci na přichycení krosny. Tenhle ten provaz, nebo respektive 2, tím jsem se naučil vázat vlastně přídavný kanistr s pitnou vodou na přední nosič a zároveň kanistr s benzínem na přední nosič, i když ty půjčovny občas ty přídavní v takovýchto oblastech ty přídavní nádrže i mají, takže není třeba to úplně řešit, ale pro jistotu. Dále, tady máme toaleťáky, protože v Indii si
Většinou mají něco jako bidet, anebo si utírají zadek vodou namočenou, nebo rukou namočenou ve vodě a tak, takže to já dělat nepotřebuji. Tady plachta na motorku, spodní kalhoty, dají se nosit i jako klasický kalhoty někam do města, dejme tomu tašky. Když přejedu sem, tohle to jsou voděodolný návleky na boty, když prší, tak aby mi do horalek nenateklo, a kdybych je přelepil teoreticky ty zipy tady tou páskou, kdybych chtěl brodit nějakou řeku, tak by teoreticky vydrželi i nějaký šlápnutí do vody. Rychlý. Hořákny plynový vařič s držákem a zapalovačem škrtacím, ne tím piezo, ten v těchto vejškách nefunguje. Lžíci, nebo takovou tu univerzální lžíconůž, vidlička, tablety na čištění vody, ta je tam opravdu pro Evropany dost nebezpečná. Magnézium, aby nebyly křeče, tady jsem si vzal nějaký polívky, sušenky, proteinové tyčinky a tady ty hroznové cukry na dodání energie. Potom mám nějaký základní lepení, ale spíš bych tu duši jakoby celkově vyměnil. To už by byla fakt nouze, tohle. Nebo když jsou bezdušový, tak mít nějaký opravárenský set na bezdušovou pneumatiku. Pytlíky na cokoliv. Dále velmi důležitá věc, nabíječka USB. Tahle ta je USB A i C. A k ní plno různých konektorů, kterýma bych si v případě, že by to na té motorce prostě chybělo, dokázal tam tuhle nabíječku připojit. A vagosvorky můžou se hodit. Tady lékárna. Lékárně hlavně něco proti průjmům. Dejme tomu nějaký a dezinfekci, dejme něco na oči, kdyby bolely, prostě jako nějaká klasika. Co se týká těch velkých výšek, tak se dá od doktora nechat předepsat Diluran na ředění krve, aby se kyslík lépe transportoval po těle, a může to člověka zachránit, kdyby potřeboval nouzově teda se někde zachránit z nějaký velké vejšky do nějaký nižší vejšky. Jinak to spíš potlačuje ty projevy a je to celkem nebezpečné to používat. Takže jenom při nouzových situacích, krizových. A no prostě podle toho, co vás trápí. A ještě něco na bolení hlavy, takže to tam bolí dost. Tady trička, nějaký aktivní odvádějící pot nejlépe. Pak tohle to jsou jenom obaly právě na ty sušenky a tyhle věci, abych to měl pohromadě. Batoh, který má dost kapes a ten vlastně bych měl furt na zádech. Má tady i právě výstup na ten kejmlvak. Šortky pro zvládnutí nějakých teplejších oblastí. Kartáček pastu, jelení luj, paraskaj rty v těchto vejškách. Hodně důležitý tady ty vlhčení utěrky, protože vody je tam nedostatek a oni jsou rádi, že nějakou mají a nějaký sprchování tam moc nepřipadá k úvahu. Takže tímhle se člověk aspoň trošku umeje a pro holky asi taky dobrý. Tady hygienický gely na ruce, protože je pořád ten samý problém, není tam moc vody, tak aspoň nějakou dezinfekci. Papírový kapesníky nějaký, sprcháč. Jinak jo, ty vlhčené útěrky, dobrý je, že jsou rozložitelný, stejně tak to píšou na tom gelu. Když někam jedu, tak tam nechci ničit tu přírodu, takže bych prostě používal věci, které se rozloží. A nějaký pytel na to, igelitka na to. A když tady ještě přejdu nahoru, tak tady je nepromokavá
bunda, nepromokavý kalhoty, který bych si dal přes sebe, kdyby pršelo. Pak je tady helma. Zase dobrý mít nějaký větrání, mít sluneční štít, mít možnost to vyklopit a držák na GoPro kameru, jak už jsem o něm mluvil. Vedle toho mikina. A když teď na to koukám, tak si myslím, že jsem právě popsal všechno, co bych si na takovouhle trasu vzal. Jinak chci říct, že mě se teda odletnout nepovedlo, mě zrušili let těsně před odletem, takže nedá se nic dělat. Nicméně tohle není nějaký jen tak halabala naházená halda věcí. Vychází to ze zkušeností jak mých, tak mých kamarádů nebo lidí, kteří opravdu třeba v těch Himalajích právě byli na té motorce. Takže a vznikalo to docela dlouho. Takže bych docela věřil, že je tady všechno, co je opravdu nutný a zbytek by měl jít sehnat vlastně na místě.